Tak děkuji, já postupně. Já mám pocit, že ta debata jde úplně, jakoby my se neposloucháme, jo? Vy vždycky, když už nevíte, co by, tak vytáhnete, co hnutí ANO řeklo před 10 lety, před 15 lety, před 8 lety. Vy nejste schopný dodržet ani to, co jste říkali v jednom volebním období. Před rokem a půl opakovaně premiér řekl, že nebudete šahat na věk odchodu do důchodu. Řekl to. Co se za ten rok a půl změnilo? Nic. Žádné volby nebyly, válka na Ukrajině už dávno běžela. Takže nic. Vy jste říkali, že nebudete zvyšovat daně, zvyšujete, zvýšili jste, dokonce jste kvůli tomu změnili vládní programové prohlášení. Tak nám to přestaňte říkat, co my jsme řekli před 7 lety, když vy nejste schopni udržet myšlenku týden nebo měsíc. To je jedna věc. A ta druhá. Vy nás obvinujete třeba v souvislosti s migrací ze strašení. A vy tady neděláte poslední 2 roky nic jiného. Vy furt strašíte zadlužováním, přitom jsme jedna z nejméně zadlužených zemí. Teďka ty důchody. Já mám tady čísla, kolik dávají státy na důchody. Podíl. My jsme pod 8%. A za posledních 10 let to tak osciluje kolem těch 8%. Tak se podívejte na ta čísla. Země vyspělejší než my, vyspělejší, ale zadluženější, tak ty dávají na ty důchody víc. A určitě to takhle neřeší, jak to řešíte vy. Vy furt jenom takhle strašíte, ale obvinujete ze strašení nás. Tak když jsme na tom tak tragicky, že musíte zvyšovat daně, musíte permanentně šahat na ty důchody, tak proč kupujete nejdražší letadla na světě? Proč to teda kupujete, když jsme na tom tak tragicky? To prostě nejde dohromady, to strašení, jak jsme na tom prabídně, a potom tyhle ty vaše nákupy. Jinak to, že my to kritizujeme, neznamená, to je manipulace, ta komunikační manipulace, že nechceme dělat nic. Jo, pozor, jo. Vy jenom to zamlčujete, ty naše nápady. Čas. A návrhy. Děkuji.